Dobrý den, já jsem Pavel Novák. Vítejte u videa, ve kterém si ukážeme základní práci s virtuálním modelem v Simulinku. Vycházet budeme z této prezentace od kolegy Jelínka, ve které máte popsáno, jak simulinkové schéma sestavit krok po kroku. Já už jsem si schéma předpřipravil a my si ukážeme, jak měnit jednotlivé parametry simulace. Začneme u vstupního bločku U1. Jedná se o bloček typu step a tento bloček nám udává hodnotu skoku. Když si bloček dvojklikem otevřeme, vidíme, že můžeme nastavovat parametry. Jde o step time, initial value, final value a sample time si zatím ukazovat nebudeme. Step time je, v jakém čase nám změna skoková proběhne. Initial value je počáteční hodnota, ze které nám skok proběhne, a final value je závěrečná hodnota. Čili my si změníme akorát final value, dáme tam hodnotu 8. V našem případě se bude jednat o 8 V a změna nám proběhne v čase 1 sekunda. Další bloček, který si můžeme změnit, je bloček gain. Bloček gain nám násobí veškerý vstup, který do něj vchází, číslem, který do něj zadáme. Je dobré si popsat tento bloček právě tím číslem, které do něj zadáme. My máme ho popsán jako 1/RC, kde R je odpor rezistoru z RC článku a C je kapacita kondenzátoru. Když si bloček dvojklikem otevřeme, vidíme, že jsem si už předvyplnil číslo podle reálného modelu. Další bločky si řekneme bločky scope. Jsou to tyto dva bločky vpravo nad sebou, čili si je dvojklikem otevřeme a vidíme, že se nám zobrazí souřadný systém. Tyto bločky nám ukazují průběh simulace a ukazují nám průběh hodnot právě v tom místě, ve kterém si je připojíme k modelu. My máme je popsány jako U1, což je vstupní napětí. Taky vidíte, že ho máme připojen hned za bloček step. A UC, neboli napětí na kondenzátoru, chcete-li náboj na kondenzátoru. Hned v prvním kroku si můžeme přehrát simulaci, ať vidíme, jak se nám zobrazí průběh. Najdeme si ikonku Start Simulation tady v okně schématu nahoře. Šipka jako play určitě znáte, čili dáme si přehrát. Vidíme, že nějaký průběh se nám vykreslil, ale že pravděpodobně nevidíme všechny údaje v celé časové ose, v celé časové délce, co potřebujeme. Čili si řekneme, jak tyto okna upravit, ať vidíme jasný průběh, který potřebujeme. Jako taková univerzální pomůcka slouží ikona Autoscale, je to tato ikonka dalekohledu, na kterou když si klikneme, uděláme to i u druhého okna, tak vidíme, že ten souřadný systém se nám přizpůsobí podle hodnot průběhu simulace. V tomto zobrazení ale může dojít k takové situaci, kdy vlastně jako u tohoto prvního okna U1, kdy dojde k situaci, že nám hodnoty lícují s okrajem okna a nemusí být čitelné pro nás. A tudíž si ukážeme takový malý trik, jak tomu zabránit, jak mít data viditelná. My se vrátíme do okna schématu a vstupní bloček step nastavíme počáteční hodnotu o jednu menší a finální hodnotu o jednu větší. Když potvrdíme, přehrajeme simulaci znovu. Teď můžeme opět kliknout na ikonu Autoscale, kde se nám okno přizpůsobí i v druhém okně. A teď použijeme vedlejší ikonu,
Save Current Axis Settings a vlastně tento rozsah os nastavíme jako výchozí pro simulaci. Čili když klikneme na tuto ikonku vedle dalekohledu, uděláme tak i u druhého okna, tak nyní můžeme se vrátit do vstupního bločku Step a upravit hodnoty na námi požadovanou úroveň. Teď, když přehrajeme simulaci znovu, tak vidíme, že se nám rozložení os zachovalo a teď už se nám jako výchozí budou stále zobrazovat takto. Vertikální osa od -2 do 10, to je napěťová osa, a horizontální osa od 0 do 10, což je časová osa. Tak, jako další bloček si upravíme bloček integrátoru. Jedná se o ten bloček s 1/s napsaným uvnitř a zde si můžeme nastavit odezvu na nenulový počátek. V reálném systému by se jednalo o to, kdyby kondenzátor byl nabitý na nějakou hodnotu a my ho teprve připojili do systému a on se začal vybíjet. Můžeme si vyzkoušet, dáme, že kondenzátor je nabitý na hodnotu 5 V a skokovou situaci necháme opět v čase 1 sekunda, tak jak jsme měli. Přehrajeme simulaci a vidíte, že už náboj na kondenzátoru, že nám začíná v hodnotě 5 V a postupně se vybíjí, ovšem než dojde v čase 1 sekunda ke vstupu 8 V a začne se opět znovu nabíjet. Čili to je odezva na nenulový počátek. My si hodnotu vrátíme opět na 0, protože začínáme s nenabitým kondenzátorem. Tak, přehrajeme simulaci. Máme ji opět jako předtím. Tak a nyní si ukážeme ještě simulaci s jiným vstupním signálem, čili bloček Step si vymažeme a připojíme zde připravený bloček sinusoidy. V sinusoidě, když si rozklikneme, můžeme samozřejmě zadat hodnotu amplitudy, frekvenci, fázi. S tím si později pohrajete, nám bude stačit toto výchozí nastavení. Přehrajeme si simulaci a věc, kterou vám chci ukázat. V těchto bločcích skoupu samozřejmě můžeme přibližovat signál. A k tomu slouží tyto 3 tlačítka zoomu, 3 lupy. Jde o klasickou prázdnou lupu, kde klikneme a nakreslíme obdélníček, na který se nám zazoomuje osa. Můžeme samozřejmě použít druhou lupu s X-kem uprostřed, která nám zoomuje na horizontální osu, takto, anebo můžeme použít lupu s Y, která nám zoomuje na vertikální osu. Vertikální osu. A když si zazoomujeme dostatečně blízko, to jsem vám chtěl ukázat, můžeme vidět, že vrchol sinusoidy, že je takto hranatý. Jde o to, že se nám data simulace vypočítávají v delších časových rozestupech a proto se nám spočítají pouze tyto hranatá data a mezi nimi žádný výpočet není. Jsou propojeny přímkou. Pokud potřebujeme takhle podrobná data, tak si musíme upravit další parametr simulace, čili vrátíme se do okna simulace, rozklikneme záložku Simulation a Configuration Parameters a hned v první možnosti Solver nás bude zajímat Max Step Size. To znamená maximální doba, za kterou se nám vypočítají 2 za sebou jdoucí data.
Zadáme zde například 1/1 sekundy, potvrdíme, přehrajeme simulaci a teď, když budeme zoomovat na vrchol sinusoidy, zaměříme se opět teda takto na Y. Teď, ať budeme zoomovat, tak nám vrchol sinusoidy bude kulatější, bude nám vycházet kulatější všude. Samozřejmě, když budeme zoomovat dál a dál, tak nám opět vyjde hranatější, ale to už je proto, že opět vidíme ty jednotlivé kroky, jednotlivé výpočty. Pokud byste chtěli ještě podrobnější data, tak musíme v té záložce Configuration Parameters dát zase max step size o něco nižší. Tak, to je k tomuto videu ode mě vše.